Ahoj, vítám vás v podcastu v Papučích v dalším díle a dneska tady mám skvělého hosta, kterým je Adamson. Ahoj, děkuji za pozvání. Ahoj. Tak první otázka je, řekni mi 3 slova, které tě charakterizují. A proč? Charakterizujou. Co tě jako první napadnou, klidně? Co mě první napadnou, jo? Tak asi trošku perfekcionista, malinko, v tom tanečním světě. To je asi první slovo. Další bych řekl... sebevědomí nějaký, zdravý. Asi ne jako přemrštěný. A to třetí... občas možná tvrdohlavej malinko. Takže tvrdohlavost. Malinko, ale to je takový hodně jako... Asi co mě teď jako napadne, A můžeš to teď nějak okomentovat? Okomentovat tu tvrdohlavost? Ne, i ten perfekcionismus. Tak to jako se asi jako hlavně vztahuje k tomu tancování. Nebo jako já hodně jakoby prostě vidím nějak tu svoji osobnost skrz to tancování, protože málo kdy se dostávám prostě do situací, které bych řešil mimo tancování. Takže s tím třeba s tou, to jsem chtěl říct, tak soutěživost. Já to ještě přidám 4. slovo, ale soutěživost a k tomu třeba například... Možná proto jsi tak dobrý, to máš perfekcionismus, sebevědomí, soutěživost ale a možná tvrdohlavost. Jo. To je jediný takový, co tam má prům. Ale ono to občas jakoby není úplně tak jako super, jakože ty vlastnosti a třeba když to tak jako vztáhnu, tak hodně, jak jsem říkal, že hodně ty věci se točí okolo tancování a například třeba když u toho perfekcionismu, tak je to hodně třeba na trénincích. Když prostě jakoby já si představím, jak by to mělo vypadat a nevidím to prostě tak, jak by to mělo vypadat, tak mě to hrozně jako drásá nervy a vlastně potřebu, aby to tak bylo. I když prostě a jako když si to představíš jako na sobě ty pohyby, nebo spíš, když to na ostatních lidech nefunguje tak, jak ty si to představuješ? Je to jako přímo o tobě, o tom tvém tanci, nebo hodně třeba, když trénuješ vazbu s nějakýma lidma, tak jakože oni nedokážou stvárnit tu tvoji představu? Jo, asi tak. Já jsem hodně takový jako, že si představuju a nějak si vizualizuju ty věci, jak by mohly vypadat a dost často jako nad tím jako tak nějak pracuju s tady tou věcí, že dost často lidi i chodí, že prostě musí trénovat a musí to furt trénovat do kolečka, aby jim to dávalo smysl. Já dost často, i když jsem byl na škole, tak jsem vytvářel věci dost imaginárně a v hlavě a pak jsem to až jakoby dal do toho procesu už rovnou. A je to spíš jako takový, když prostě vidím, že někdo to neudělá tak, jak by chtěl, tak prostě se ho snažím jako do toho donutit, ale občas to prostě jako nejde a nepůjde to. Ne, to ne. Ale tak, a pak by se to jako dalo rozvádět i prostě na doju, na mý lekce, co mám a tak nějak okolo. Máš to jako ve všem, nejenom v tanci. Jo. No. To nevím, jestli bych řekl úplně, že to mám ve všem. To bych musel hodně jako zapátrat. Možná ani ne. Možná se to hodně vztahuje jenom na to tancování. Okay. A ta soutěživost? No soutěživost to mám jako, já jsem začínal hrát jako fotbal a už vlastně od malička mě to tak nějak táhlo. A myslím, že k tomu tomu bych měl poděkovat, že vlastně jsem tam, kde jsem, protože to soutěžení mě nějak jako dotáhlo k tomu, že jsem na ty battle jako jezdil, chtěl jsem je vyhrávat, nechtěl jsem prohrávat a to mě vlastně jakoby hnalo k tomu prostě být lepší a lepší. A potom vlastně i ta soutěživost, hlavně mě to asi nějak otisklo v tom betlování a pak už mi to jako dalo takový, že když jsem se nějak zlepšil v betlování, už jsem byl na nějakém prostě levelu, tak už jsem si pak začal dělat nějaký věci jako okolo, když jsem začal dělat choreografie a tak dále, tak tam už je to takový, že už tam není ta soutěživost, protože s kým nesoutěžíš, ale už mě to jako někam dotáhlo a tam už jako tak nějak jenom tvořím. A teďko jsem dostal takovou jako malinký impuls, že bych chtěl znovu jako dost betlovat. Možná po DFAčku. Ale DFAčko je stresující a neřekl bych, že to jsem si to užil, ale takový jako 1v1 hip-hop. Že máš teď na to chuť. Možná jo. Asi bych to chtěl trošku jako obživit, protože si myslím, že není dobrý, když člověk skejsne na nějaký věci dlouho a snaží se v tom jakoby pracovat dlouho a pak když už to omrzí, tak je dobrý takhle přesedlávat. A jak tě ovlivňuje ta tvrdohlavost? Tvrdohlavost občas, když třeba například to stáhnu na doju, když trénujem s dojou, tak
musím si dost často říkat, že i ostatních jako nápady možná budou dobrý a možná budou fungovat. Jo, ty jsi takovej ten, co si chce prosadit tu tvoji verzi. Protože to vidím nějak a jako představu si, že takhle to bude super, ale musím si občas jako dát pozor na to, dávat i ostatním lidem jako space a nechat je to udělat, že z toho vzniknou jako dobrý věci. To docela chápu. Myslím si, že to přesně mám taky tak, v hodně věcech. Takhle. Co máš dneska na sobě? Dneska na sobě? Ty outfit check. Outfit check, no tak. Mikinu mám ze zady. Jo, takže nic takže extra. Fast fashion, ajajaj. Čepici nevím, odkud je, tu jsem nějak někde sebral, možná po sekáči a pak jsem ji jako ustřih, že jsem měl takovou o to, takže to jsou takový to. Pak mám tričko Helmut Lang, kalhoty Adidas, který jsem si by the way koupil před DFáčkem na tancování a jsou bomba. A kde jsi koupil? Jsou jako normálně nový, není to žádný jsou nový, jako na vintage Foodshopu. nebo tak. Na Foodshopu. Placená spolupráce. Ne, ale na Foodshopu a potom mám Rick Owens boty. A ještě máš nějaký šperky, jsem viděla. Jo, prsten, ambush, taky z Foodshopu. A pak mám tady ten náhrdelník, tam jsem si koupil úplně v nějakým jako random, nevím, aurum, šperk, něco takového, ale hledal jsem, aby to bylo stříbrný, aby to nerezlo. Taková květina. Květina. Jo, ale dost často hledám jakoby šperky tak, aby se prostě jako nevošoupaly. Tím, že prostě jakoby tancuju, tak vlastně už jsem si zažil, že když koupíš nějaký šperk a není prostě třeba, nevím, nějaká chirurgická ocel nebo stříbro, tak ti to prostě jakoby dělá takový hnusný zelený čáry a tady a pak to. je to akorát štve, vyhodíš Přesně. si za to peníze a vyhodíš pak i ten Přesně šperk. tak, že? jo. Takže na to si už dám teď poslední dobou pozor, no. No a kde rád nakupuješ? Co jsou tvoje jako oblíbený místa a kromě Foodshopu? Já jsem dlouhou dobu nakupoval na takových jako internetových stránkách nebo e-shopech, protože tady v Česku se jako těžko schání nějaký věci a třeba e-shopy Farfetch, jestli znáš, nevím, potom Ant a Luisa Viaroma taky. To jsou takový jako e-shopy, kde mají hadry, ale jsou takový, že to není úplně pálka, že by tam měli prostě jenom Balenciaga a tak dále za nějakých prostě 30 000, ale dají se tam sehnat jako fajn značky, který mají zalevno i oblečení. A dají se tam jakoby i ve slevách nějak jakoby chytit. Takže já jsem dost často i chytal vlastně ve slevách, když jsem tam našel nějaký kousky, tak jsem šel do slev a tam jsem něco našel. Takže to ale jako baví, jsi takový, jako, že hledáš něco zajímavého. Ale teďko jakože nemůže člověk to rozhazovat furt, protože taky na to nejsou úplně peníze si kupovat každý, já nevím, týden prostě nový tričko. Co jsi takhle koupil nejdražšího, jako za oblečení? Nejdražšího za oblečení? Můj jaký kousek vlastníš, no? To bylo asi boty, to jsou ty Rick Owens, no. A jakože já jsem jako za ně nedal takovou jako pálku, co mají normálně, ale to budou asi boty a... Kolik stojí? Normálně stojí tak 11 000, 12 000, no, ale já je měl za míň. A vyplatí se to? Jako stojí to za to? Jsi s nimi spokojený? Jakože za mě jsou to fakt jako nejlepší boty. Oni jsou takový jako, prostě nejsou to společenský boty, ale nejsou to zároveň takový jako tenisky, že jako mám rád tenisky, jako vezmu si na sebe třeba Asics boty, který prostě jakoby jsou super, ale tady to jsou takový přesně jakoby něco mezi, že to není ani společenský, ani taková teniska, ale no, jako vyplatí se určitě, za mě se 100% vyplatí. I vlastně jako kvalitou, že jsou to fakt jako robustní boty a takže jo, to je super. Proč se ti říká Adamson? No, tak, na to vznikalo hodně teorií, ale původně úplně jak to začalo, tak já jsem jenom hledal, jakoby, jak si můžu říkat, mě bylo fakt málo, mě bylo, já nevím, kolik mohlo být, 12, 13, hledal jsem, jak si můžu říkat, zkoušel jsem různé varianty a Adamson mi přišlo takový jako nejjednodušší a nebylo to nic složitýho, protože s Adam jako slovo nějak varírovat je hrozně těžký a skoro to jako nejde. A tak jsem si dal Adamson a následně na to jsem se pak nějak bavil s Vahem, protože já jsem byl taky jako nepolíbený tou scénou a tak. A Vahe mi říkal, že si tak říkají wanted pose, Mamson, Killason a takhle. A já jsem to nevěděl. Takže to byla náhoda. Náhoda. Vlastně. A já si myslím, že si Vahe trošku myslel, že jsem se dal kvůli ním, ale nebylo to tak. A potom to přešlo do toho, že jsem vymyslel takovou storku, že když já jsem tancoval Jacksona dřív, nebo začínal jsem s Jacksonem a vymyslel jsem si takovou storku, že Adamson jako Jackson, máš to S-O-N na konci,
Takže tak jsem to a jako to začal... jako dotvořil. Jo, to jsem tak jako dotvořil. A ono se to docela chytlo. Pak začali lidi říkat, hele, nemáš to jako Adamson, jako s tím Jacksonem? A já jsem říkal, že jo, jako, pak se to nějak chytlo, jako i v Dodge, že si kluci říkali, ale já už jsem jim říkal, že to tak není, že to mám prostě jakoby úplně z jiného důvodu, ale tak no, takže to vzniklo úplně jako random, nějak jako zamýšlení se na tom, jak si můžu říkat na betlech, a pak už se to drželo, no, to už je taková jakoby setrvačnost, že už ti to jméno zůstane a už s tím jako nic neuděláš, takže. Takže tak. Co teď všechno děláš jako za práci, nebo jak vypadá tvoje náplň dne, čemu se věnuješ? Tak asi jako klasika u hodně tanečníků jsou to prostě klasické lekce, kdy mají jakoby přes týden lekce, takže to je jedna část, druhá a část. Kde trénuješ? V FDSku a ve Stream of Dance. A další část jsou teďko workshopy, nebo jako mě baví prostě dělat chorošky a nějak se jako do toho dostávat do tady ty jako sféry. Takže si dělám jako vlastní workshopy, furt jakým jako nějak na to přicházím, jak to dělat jako dobře a jako nepřepálit to. Takže to je další věc. A další, jako třetí věc je Doja, která vlastně funguje spíš na tom jako domlouvání akcí, brainstorming, máme meetingy prostě každý týden. Takže to je spíš taková... taková... jako hlavní taková role v Doje, nebo jako... Role asi jako ta choreografie, nebo jako většinou, když jsme měli nějakou akci, tak to skončilo na tím, že já jsem vlastně dělal nějakou choreografii nebo nějaký pohyb prostě a já furt říkám prostě, ale snad to zkusím eliminovat během toho. Takže spíš ta choreografie. Pak je tam prostě... a jsme tady. Pak jsou tam lidi, jako je Mates, který prostě dělá hudbu. Boha, to bude příšerný. A řekl jsem ještě úplnou blbost. Nic, jsem v klidu, budu prostě mluvit tak, jak mluvím. Takže je tam Mates, ten dělá video, Vojta grafiku, Dan to tak nějak zařizuje celý, všechny ty věci, takový režisér trošku, tý Doji. No a já jsem tam spíš přes tu choreografii. Já vlastně nemám ani nějaký jinačí zaměření, protože jsem studoval tanec. Kde jsi studoval tanec? Duncan Center, konzervatoř. Mám se o tom rozpovídat? Můžeš. Já jenom dokončím no jasně, to dokončit tuhle myšlenku, k tomu se pak ještě dostaneme. Takže já tam dělám ten tanec. A mně je to vlastně nejbližší a tak nějak se to tam ustálilo, že prostě ta role mi tak nějak sedí nejvíc. A myslím si, že i tím, že jsem takovej perfekcionista, tak dokážu jako kluky trošku jako vyburcovat tomu, aby jsme trošku trénovali. Že občas jsme takový hodně jako... to musí být docela náročný. Je to náročný, no. Ale... To jsem si i teď říkala, jako jak to dáváte dohromady, ty tréninky a tak, že jako za prvý vůbec se všichni časově sladit a za druhý se i jako fakt vyhecovat k tomu, jako tak teď jdeme fakt makat, jakože věřím, že... Jo, tak třeba u DFAčka to bylo jednoduchý, tam jsme všichni chtěli nějak makat. Tam to prostě všichni tu motivaci měli velkou. A všichni měli motivaci velkou a pak jsou tam nějaký akce, kdy jsme třeba natáčeli s Egim klip, teďko poslední. Tak tam taky děláš tu choreografii, nebo staráš se o tu taneční prostě. A tam je to náročnější tím jako kluky trošku vyhecovat tomu, aby se to fakt jako nadrtilo pořádně a není to vlastně jenom nějaký jeden trénink, kde si to 3krát zkusíme a jdem domů. Ale je potřeba nad tím trošku makat, protože už je to jako nějaký klip a potřebujete. A tady ty věci teda tvoříš až na místě, nebo už máš jako velkou představu předtím? Já si hodně tvořím věci před, kdykoliv, co dělám, tak vždycky tvořím před. Ale jako tvoříš, že si to vyloženě i vymyslíš, natočíš a tak. Jo, úplně jako záleží, jaký je projekt. Ten třeba Egi nebyl náročný nějak na choreografii, protože tam byla nějaká část, kde měla být choreografie, tak jsem to vzal, nebylo to dlouhý, bylo to takový kratší, plus se to točilo v dunách, takže člověk prostě musí přemýšlet nad tím, že nemůže používat nohy, jelikož se tam neodrazí nějak, takže to bylo jednodušší, to bylo jenom jsem si to vymyslel v hlavě a pak jsem to klukům nějak předal, ale když jsou jiný projekty, které jsou náročnější, které jsou delší, tak je potřeba si to točit, no. Takže záleží projekt od projektu. No a je tam ještě něco dalšího. Já třeba vím, že občas asi i tančíš třeba s nějakými interpretama. To je vlastně ta čtvrtá věc, ta poslední. Nebo ne, takhle. Když zmiňuješ tohle, tak to je věc, kdy tancujeme třeba právě s Anet X, tak to jsou
dost taky jako nárazový, že vlastně... Že to není úplně na pravidelný bázi, že by doteď měla to nebylo, prostě... ale jsou tam jako různý, že se domlouváme a teďko jsme řešili, že bychom nějak jako pracovali víc na tom do dalšího roku, ale to je taky ještě v nějakým řešení. A jste tam jako stálí tanečníci, nebo se to i proměňuje? Teďko jsme tam stálí, nebo od té jako tour, kterou Anet začala dělat, což je Koukej se mnou, tak tam jsme byli jenom já, Simon, Vanda a Goma. A tak nějak to jako zůstalo, že jsme vlastně 4. Yes. A je to kdo to choreografuje? Simon. Simon to jakoby celý choreografuje, ale je to fajn, jako v těch 4 lidech je to takový dost, že se prostě jakoby víc známe, je to víc komorní. I s Anet je tam takový lepší vztah, že to není takový, že... Ona taky tančí u toho? Jo. Ona dřív nějak se motala okolo tancování, ne nějak extra, ale jakoby tancuje dost dobře. No a že to jakoby není takový, že máš prostě 30 tanečníků do O2 arény, tak je to takový jako fajn, je vás tam 30, je tam nějaký interpret, ale není tam žádný jako pouto, víš, že to je prostě jenom, že se tam jako poskládají ty lidi, ale tady je cítit, že to pouto je jako celkem silný. Takže vám to funguje dobře na té stage. Jo, a je to dobrá jako spolupráce, no. A to tě oslovil Simon na to? Jo, Simon. To nějak se to dávalo dohromady, já už si úplně nepamatuju, jak přesně to bylo, ale Simon vlastně přišel s tady tím, že tady ten projekt a mohlo by se něco začít dělat. To byla ta další věc. A poslední je vlastně divadlo. No, na to jsem se chtěla taky zeptat. Divadlo. Protože si vás pamatuju, jak jste teď měli show na tom Tance srazu a to se mi strašně líbilo. To mě strašně baví tohle, jako na to koukat. Jo, to je úplně skvělý. To je super. Ale právě nevím, jak to mám jako definovat, nebo jako co to přesně je. Ono je to pohybový divadlo, takhle. Kdy máš normální divadlo, kde se prostě mluví mluví, tak bych to shrnul. A potom máš fyzický divadlo, což je jenom o nějakém pohybu. Málo kdy se tam mluví, je tam míň nějakého toho mluveného slova, spíš jenom pohybu. No a zároveň to není ale ani vůbec herecký, jakože je to fakt vyloženě, nebo vy ten děj a všechno vyjadřujete prostě ani ne vlastně jenom tancem, že jo? To je jakoby mix jako čeho? Prostě pohybu, tance? Je to mix tance, nějakého pohybu. Je to hlavně právě jako to pohybový divadlo je založený na tom, že to jako není tanec, ale vlastně pracuje se tam s pohybem. Takovým klasickým pohybem. Když člověk prostě běží, tak to už něco říká. Když běží nějak, tak to jako něco říká. A takže je to jakoby i směska tady toho nějakého pohybu čistého. Samozřejmě tanec tam je a tanec tam má nějaký svoje místo. A já si myslím, že jakoby nějaký takový hodně okrajový herectví tam má taky svoje místo. Tím, že nás to jako učili na škole, ale není to tak, že by člověk musel být herec. A ani z toho nemám jako ten vibe, že prostě bych cítila takový typ třeba přehnaný emoce v obličeji a tak, to je pak taky, že jo, další jako... Jo, to je klasická věta, nepřehrávejte, no. Jo, no. Takže jakoby, a to se nás jako drží furt, jako když dáme nějaký představení, tak je důležitý se držet v tom nepřehrávat. To je zajímavý. Když už by to prostě bylo too much a už by to jako nespadalo do toho konceptu. Jo. No, to si jako můžeš říct, můžeš přehrávat, ale zároveň jako nemusíš vůbec hrát a je to prostě jenom stroj, kdy ten člověk nic nedělá, nějak se netváří. Takže to a už to je máte pravidelně nějaký jako shows? Ty představení jsou dost... Představení od představení. Nějaký představení, teď když hrajeme nový vlastně s Davidem od nás, což je duet, tak to hrajeme docela teď dost často. My začali jsme to hrát nějak třeba koncem minulého roku a teď máme, nevím, nějakých 8 repríz na tenhle rok, který by se třeba 6 repríz, 5 repríz by se měl hrát v Praze. To máš hrozně jako tak hezky rozvržený. Mi přijde, že máš jako ty lekce, pak máš doju, tam jsou speciální projekty, pak s interpretem, pak divadlo, že to je hrozně jako fajn, že podle mě ničeho nejseš jako přesycený. Jo, a to je super. A mě vlastně, i když jsem byl na škole, tak jsem si to tak jako že jsem dělal street a zároveň jsem dělal to divadlo, nebo tu A zároveň jsi hrozně flexibilní, že jakoby dokážeš prostě, že se to podle mě doplňuje i v tom tanci a dokážeš jakoby přesně udělat prostě pohybový jako divadlo, což je úplně něco jiného, než tančit na betlu hip-hop. Prostě. Jako ono si člověk jako v tom něco najde, ale jak říkám, jako ta konzervatoř, kdy byly 4 roky, tak člověka to prostě v těch 4 letech, kdy se to drilluje každý den, tak ho to donutí nějak se v tom jako naučit pohybovat.
A mě to baví tady to jako přeskakování z betlu do prostě jinačích věcí. Je to takový dost, že si člověk uleví od té věci, kterou dělá a není furt jako zakompresovaný prostě v jedné věci, kterou by furt jel a furt se v tom nějak mydlil, ale člověk v tom jako může dost se rozstřelit, no. Yes. Ale zároveň jakoby nemám rád, když člověk dělá úplně všechno a věnuje se všemu jako tak jako random. Tak povrchově. Jo, že jakoby mě takhle ty nějaký jako odchylky, 4-5 odchylek v tom tancování jako základu, tak mi to stačí a cítím, že takhle se můžu rozvíjet a nebudu stát na místě, ale zároveň se nevěnuju těm věcem jenom povrchově, no. Yes, tak hlavně se to všechno točí i kolem pohybu, že? Asi by už bylo trošku něco jiného, kdyby si třeba přešel úplně přesně třeba do režie nebo tak, tak tam už by asi to ne, no. To chtělo ale zároveň občas cítím, že bych jakoby, že mě baví se trošku jako pak distancovat od toho i tancování, ale to už je takový. musí být jako náročný, že jo, když vlastně skoro každý den se musíš hýbat. Jo, takový občas už mě to trošku nebaví, no. Ale to je jenom, jsou nějaký chvilkový dny nebo týdny a pak se to zase překlopí, pak mě to se extrémně baví, takže to je ty ups and downs. Takže si myslím, že... Jsi sám sebe překvapil. Jo, že jsem to řekl vůbec. A takže tak, no. Přemýšlíš někdy, kam jako to bude směřovat všechno dál, nebo to ještě tak jako necháváš, až se to vykrystalizuje? Popravdě, já jsem dost člověk, který nepřemýšlí nad dlouhodobější nějakou fázi života, že vždycky mi to tak jako vycházelo, že jsem prostě jel a vždycky mě to zavedlo někam a to mě zavedlo zase někam. Takže já si myslím, že ono to člověka prostě někam dovede, když jakoby... Tě to tam má dovést. Když to tam má dovést, přesně tak. Takže já si myslím, že když pak prostě budu chtít dělat nějaký věci mimo trošku tancování, tak se to tam časem dostane. Ale furt to jakoby chci točit okolo toho tancování, ale teďko vlastně moje holka, tak mi dost často jako říká, že že si budu furt tancovat jako později a takhle. A dáme mi tak jako trošku brouky do hlavy. To budeš dělat, jak budeme živit rodinu. Přesně tak. Takže tam mi dává trošku takhle jako broukat do hlavy občas, ale mám to furt daný, takže že se snažím nad tím nepřemýšlet. Hlavně, no. A přesně, když jakoby doteď tě to tak vždycky vedlo, tak já si myslím, že to tak bude jako fungovat. Taky si myslím, no. Pořád. Jenom je potřeba, aby člověk jakoby šlápnul do těch věcí. A když do těch věcí člověk šlápne, tak si myslím, že ho to někam dovede. Když do toho možná nešlápne, viděl ty příležitosti, aby to jako neignoroval. A tím pádem, když jsme teďko s Dodžou začali dělat dost hodně projektů jako v té nějaký kulturní sféře, tak tam se taky odemyká jako spoustu dveří, kterýma se člověk může vydat, no. Yes. Takže. Co ten Duncan teda? Pojďme to trošku okomentovat. No. Když by někdo chtěl studovat tanec, Duncan, ano, ne, výhody, nevýhody. Jak to hodnotí Adam? Když by někdo chtěl studovat tanec, tak Duncan je asi nejlepší možná varianta v Česku. Protože ostatní konzervatoře jsou baletní konzervatoře, na kterých prostě člověk druluje balet a je to tam takový dost striktní. Duncan konzervatoře je jediná konzervatoř na choreografii zaměřená, takže tam je hlavní obor jako choreografie. Za mě je to super věc, když člověk ví, že se chce živit tancováním a má tam nějaký ten goal toho se tam dostat a prostě makat na tom pohybu a různě. Když člověk si není 100% jistý, že chce dělat tancování v budoucnu, tak je to na pováženou, protože musí se rozhodnout proto... A to je střední škola. To je střední škola, ale s nástavbou, takže může být jako diplomovaný specialista. To jsi? Ne. Já už jsem, protože diplomovaný specialista jsou tam jako 2 roky nástavby, kde člověk v tom prvním roce se učí, jak učit. Takže chodíš na zušky, učíš malý musíš děti. Musíš si projít jako jo, a to já kolečkem. jsem věděl, že nezvládnu. Jako už jsem dopředu věděl, že tohle to není věc pro mě. Sice mě lákal nějaký ten druhý rok, kde je Erasmus, že můžeš vyjet někam na stáž. To mě lákalo, ale nebylo to pro mě takový lákadlo, abych překonal tady ten rok. Kora si, když už jsi měl tolik příležitostí jako v tom oboru i tak, že jo. A vlastně to diplomovaný specialista, tak mě nedává žádnej, jak to říct, žádnou příležitost, kterou by mi to otevřelo. Že ono ti to otevře učení třeba na
právě konzervatoři. Že oni tě tam vezmou, abys tam učila, když máš diplomovaný specialista. Převážně. Ale to jsem věděl, že dělat nechci a věděl jsem, že chci prostě makat na nějakých věcech právě s Dojou, na mých věcech a na to jsem věděl, že to nebudu potřebovat, tak jsem už po té maturitě, už jsem si řekl, že prostě začnu dělat své věci, hodím se do toho a prostě začnu nějak fungovat. A když jsi na tu školu šel, tak si teda věděl, že se chceš věnovat jenom tanci? No, já jsem byl to ti bylo dost... 15? Jo, nebo, jo. Já jsem byl dost rozhodnutý, protože chci tancovat. Mm-hmm. A to rozhodnutí bylo takový, že i přihlášku jsem si dával jenom na Duncan. Nedával jsem si někam jinam, to bylo jenom na Duncan a tak nějak jsem počítal, nevěděl jsem, ale počítal jsem, že bych se tam mohl dostat. Takže jsem si dal tam a jako měl jsem takový záblesky, že bych možná chtěl dělat nějaký kreativní věci i okolo, ale v tu chvíli jsem nebyl až tolik políbený tím tancováním. Takže jsem si řekl, že tam půjdu a prostě to bude mít nějaký vývoj a někam to dospěje. Zase uvidíš. Zase uvidím. Zase jsem se trošku jako nechal tím vést, ale zase jsem tomu dával jako 100%. Tím pádem jsem věděl, že když to nějakou cestu má, tak ta cesta mě tam dovede. Mm-hmm. Co na to tvoje rodina, jak to vnímali? Podporovali tě v tom? Moje rodina není vůbec nějak jako umělecky zaměřená, že moje máma hrála fotbal a takže ty moc jako nevěděli, do čeho se hrnu a vlastně ani já trošku jsem nevěděl, do čeho se hrnu, ale jako podporovali mě, jako máma mě tam vozila, když mi bylo míň a chodil jsem do DAPu ještě dřív, tak jsem tancoval pod Zizu a tancoval jsem s dospělákama, takže tréninky byly večer a máma mě prostě vozila mě na tréninky, vozila mě z tréninku, takže od ní byla ta podpora jako z tady toho pohledu jako neskutečná a vlastně tím jako za to děkuju, že mě takhle jako trošku i pushovala v tom, abych to dělal, že mi nedala jako takovej ten vibe toho, že nejdřív budeš studovat a když budeš mít dobrý známky, tak můžeš tancovat. Ale věděla, že jako chci tancovat a v tom mě jako podporovala na 100%, takže si myslím, že i tady to mě ovlivnilo v tom, že jsem neměl žádný jako, jak to říct, co by mě jako hryzalo vzadu, že možná to nevyjde, udělej si něco jiného pro jistotu. Jo, že jsi měl tak silný support, že prostě jsi z toho neměl vůbec jako strach. Přesně nebo... tak. Což je, si myslím, jako fakt 80% toho, že dělám to, co dělám a jak to dělám. Protože většinou rodič, nebo já nevím, asi neznám názory všech rodičů, ale jako věřím tomu, že je takový populární názor, jako hlavně studuj prostě nějakou všeobecnou třeba školu, aby si pak mohl vybrat, nebo prostě nikdy nevíš. A nemyslím si, že vždycky jako ta rodina podporuje ten tanec, dělej to na 100% na úkor všeho, protože mají obavy, co pak třeba s tím, že jo, nebo je to takový... To je taková klasická obava a vlastně to a je dost přirozená, často... jako je to asi... Jo, tak pochopitelný. Jako, vlastně jako nevíš, jestli ten člověk jako, nebo to dítě, jestli v tom jako bude dobrý a bude fakt jako makat, to je prostě, nevíš, to je jenom prostě to uděláš a nějak to jako dopadne, ale nechceš samozřejmě, aby to dopadlo špatně, takže tomu dítě jako dáváš nějaký jako mantinely a já si jako občas říkám, že jsem byl hrozný střelec, jak jsem to jako by takhle hrotil, že jsem šel jenom na tancování, udělám si tancování, budu tancovat a budu z toho vydělávat peníze. Jakože to upřímně, jako kdyby mě řekl pak jako dítě, tak si říkám, že no, tak jako budu ti držet palce, ale nejsem si úplně jistý. Takže tak, no. Takže. No a kdo tě teda na té tvojí taneční cestě nejvíc ovlivnil? Třeba i takhle v těch začátcích? Zizu. 100% jako Zizu. A vlastně ona byla jedinej tak nějak člověk... To byl i tvůj jako první kontakt s tancem, teda v tom DAPu? Ne. První můj kontakt byl s Anet Antošovou, která jako vedla... Jako složce? Jo, v její složce. Takže jsem tancoval pod ní nějakou dobu a co jste dělali za styl? Těžko říct, jako to byla směska jako všeho, já myslím, že tam byl nějaký dancehall, nějaký hip-hop, ale jako zpětně už si úplně nedokážu vybavit, abych ti přesně řekl, co to bylo, protože už to mám taky trošku guláš a dost jako zastřený mlhou, ale pak přišla do DAPu Zizu a tam mě vlastně začala formovat úplně do všeho. Mě vlastně naformovala do všech jako stylů, který existujou, abych měl nějaký jako základ, takže já jsem si ze všeho vzal nějaký základy a naučil jsem se jako v tom dobře tancovat. Takhle. Když je house, mám lock, pop a takhle, tak
ve všem mám základ toho, že se v tom dokážu hejbat a nevypadá to prostě, že jsem to viděl teďko poprvé z rychlíku. Takže tím patří jakoby obrovský dík jí a ona je taková moje taneční máma, že se fakt jakoby o mě starala nějak a vlastně mě dovedla i k battlu. Takže z její iniciativy, nebo nevím, možná byla moje iniciativa a zeptal jsem se jí a ona mi tak nějak přiblížila ty battly a já jsem si řekl OK, tak začnu jezdit na battly a jezdil jsem na battly, dostával jsem na zadek a pak to nějak jakoby šlo dál. No a jaký máš teda vztah k battlům? K battlu mám super vztah. Jako tím, že je to právě věc, kde se může soutěžit a je taková soutěživost, tak mě to od malička bavilo a od malička je to takový, že chceš furt jako se zlepšovat a porážet nějaký lidi a porážet tyhle lidi. Takže já mám jako k battlům super vztah a myslím, že budu mít jako do smrti, protože mě to fakt jako nějak uvedlo nějak do toho jako do té taneční komunity, takhle. Tam jsem jako všechny poznal a začal jsem poznávat lidi, oni začali poznávat mě, takže tam jsem se trošku otrkal. A jak dlouho trvala taková ta fáze, než jako si fakt začal třeba postupovat a trošku vyhrávat a tak? Dlouho, já si pamatuju, že jsem začal třeba ve 14, jsem začal jako battlat, 13-14 a fakt si pamatuju, že třeba do nějakých 18-19 to bylo. Že jsem třeba fakt 5 let prostě intenzivní, jakože asi si chodil docela často, ne? Jako, že se docela často, jako myslím, že bylo období třeba od 15, kdy jsem fakt jako jezdil a chodil jsem na ty battly, možná i později, teďko si nejsem úplně jistý. Ale byla tam právě dost velký období, než jsem já si nějak jako v hlavě uspořádal to vlastně, jak chci tancovat, co chci tancovat a proč to chci tancovat. Hodně jsem se odrážel od toho, že prostě hledáš svůj styl, takže ti někdo řekne něco, někdo ti řekne tohle, koukáš na videa a furt zkoušíš prostě jako. A bral jsi s názory porodců? Zajímalo tě to? Porodců úplně ne, ale vždycky, když jsem se s někým bavil a někdo mi něco říkal, tak jsem si to jako dokázal trošku zreflektovat a zkoušet podle toho nějak fungovat. Ale pak přišlo nějaký období, právě v nějakých 19, 18, kdy jsem si prostě řekl, můžu říct prostě slovo anglicky, že fuck it a že to prostě pojedu podle sebe a budu dělat tak, jak to cítím a whatever, kdo si co bude myslet. Možná ti to pak tak pinkalo, ne? Ze strany na stranu. Začal jsem takhle tancovat, bylo hodně, jakoby pak se lidi ozývali, jakože neslyším hudbu a takovýhle věci, ale vlastně mě to vyformulovalo k tomu, že jsem si našel to, jakoby ten, jak to říct, ten bod toho, že tě to baví a děláš to pro sebe. Jo, podle a sebe ne pro a ostatní. Pro sebe. Že to vlastně není jako, že se chceš zalíbit těm lidem, ale je to o tom, aby se zalíbil ty sám sobě a pak v tom, jakoby, co děláš, tak když se budeš líbit sám sobě, tak se to bude líbit i ostatním. Yes. Takže jsem takhle nějak jakoby pomalinku přicházel na tu skládačku vlastně, jak to jako postavit a jak se v tom jako dokázat nějak. Možná teda se v tom i nějak jako dobře cítit, ale prostě jako ty sám za sebe, že jo? Jo, přesně. A neřešit, jako jestli se to ostatní že pak, když líbí. jdeš na battle a už máš tady tu jako myšlenku toho, že se nějak najdeš, tak to není tak těžký a jenom si s tím jako hraješ a vlastně užíváš si to a děláš tam prostě věci, které znáš, které tě baví, kterýma víš, že třeba vypadají dobře vizuálně a není to takový, že ses nějak postavila, nějaká skládačka z něčeho a teď to jenom prostě jakoby ukazuješ a že tady to jsem se naučil a teďko jakoby umím tady ty věci a furt ti jakoby šrotuje hlava. Mně už teďko jakoby moc nešrotuje hlava na battlu, tam už prostě jedu jakoby na ten feeling a tady ty věci, ale dřív to tak bylo, no, a nebylo to dobře. Takže jako za mě taková jako hlavní rada pro někoho, když takhle jakoby začíná, tak prostě jako držet si nějaký ten svůj charakter a zkoušet jenom ho jako zdokonovat a furt se v tom jako nějak mydlit, no, nenechat se ovlivňovat od ostatních. To je hrozně těžký, když někomu řekneš držet si svůj charakter, když právě ten člověk ani třeba neví, co to je charakter. Nebo jako, že to vůbec jako jak to má pojmu, ten úplný začátečník. Ale to už je právě to, jakoby úplný začátečník tady to jako nepojme. Jako já si myslím, že se v tom jako trošku musí nějak odrážet, ale když už pak jakoby chce se tomu věnovat a chce tomu dát 100%, tak mu to začne docházet. Že třeba když máš prostě, já nevím, například juniory, třeba u tebe prostě ve škole, tak ty junioři tam nejsou všichni nastavený na to, že
budu nejlepší a budu tím vydělávat. No jasně, a teďko, oni to berou jako, že přesně spousta tak. z nich zábavu. Takže oni se jakoby k tady tomu jako rozřešení nedostanou, i když třeba jakoby nedělají jako nic navíc k tomu. Když pak člověk začne dělat něco navíc, tak si pak jako začne utvářet sám sebe, jak se v tom jakoby chce cítit, aby se v tom cítil dobře delší dobu. Ale takhle jako je potřeba k tomu dojít, no. A mít nějaký ten zápal. Já mám teď tady jedno video, můžu ti ho pustit, jak mi ho okomentuješ, jestli třeba můžeš říct, v jaký tam seš jako zrovna taneční fázi, nebo není to jako no to jsem zvědavý, Ježíš ale teď jsem připojená k internetu. Jo, to tady. Pamatuješ si to? Pamatuju si to. Tam ti je kolik třeba? Těžko říct, no, to mi může být 17, 18. Protože třeba za mě tam fakt tančíš brutálně jinak. Jakože to je úplně, je tam vidět jako, možná i trošku, jak jsi o tom třeba teď mluvil. No jako, to je takový jako, než se člověk dostane do toho stavu, že už jakoby má nějakou osobnost, tak to je přesně ono. Yes. Jakože takový... Že už máš ty moves, už víš prostě, jak to nějak používat. Jo. Jakože dostáváš se nějak jako do nějakého battlování, ale furt to není prostě ono. Furt to jako není. Ale tak, už tam jedeš nějaký tvoje tričky. Ještě mám tu čáru přes obličej, že jsme tancovali tu chorošku ze ZU. A jak jsi se tady cítil? Pamatuješ si na to? Nepamatuju, jak jsem se cítil v tom, ale Hustý. pamatuju si jako toho, že jsem prostě měl tu čáru přes obličej, že jsem měl ten dres a takhle, ale no, je to zajímavý takhle sledovat po jako dlouhý době zpátky, že já bych řekl, že strašný, příšerný, jakože jako není to dobrý, ale někam to jako vedlo, jako vždycky jako... No určitě, jakože já si třeba pamatuju, tancoval jsi v Dance Battle League, ne? Jo, a tancoval jsi proti mně, že jo, i v tom hip-hopu. Jo. Já jsem hodně moc nefreestylovala, byl to mé freestylový začátky. A Dance Battle League, jo. Vždycky jsem s tebe měla úplně nervy. Ale takže tě mám docela nakoukanýho, protože právě i skrz třeba tohle a nevím, prostě i přes doju a přes kluky a fakt ten progres je úplně extrémní. Jakože je to fakt hustý. Víš, že když se zpětně se podíváš a teď už jsi úplně... Přijde mi, že to máš hodně propojený s tím jako... Já vím, že neděláš kontempo a tak, ale já tam hrozně jako vnímám takový prostě toho prvky. To je možná tou konzervatoří. Jo, to mi taky dalo jako nějaký, že prostě když člověk... A to člověk... je super právě, že to je hrozně tím originální. Když člověk natáhne ruku, tak ji prostě natáhne, ale jako když ji natáhneš fakt do dálky, tak to má úplně jako jinačí význam. Takže tady ty věci mi to dalo i do toho jako streetového tancování. A samozřejmě mě to jako ovlivnilo a myslím si, že právě jakoby nějaký období před tou konzervatoří a po konzervatoři. Jako z mýho nějakého freestylového hlediska. Jakože tak to ty vnímáš. Asi jo, on je tam takovej ten předěl toho, že tam se to jako začalo lámat, když jsem šel v 15 na tu konzervatoř, tak jsem nějak tancoval a tam si myslím, že se to nějak jakoby furt utvářelo a pak když jsem vyšel tu konzervu, tak si myslím, že už jsem tancoval trošku jinak, no. Kdybys měl vypíchnout nějaký nejlepší jako moment taneční, právě třeba z těch battlů. Nejlepší moment, no, to je těžký. Nebo klidně i jako úspěch, mě třeba jedna věc napadá. No úspěch jako tak jako vyhrát první DFAčko, to je jako super, jako když člověk jako na to kouká a kouká prostě na ty crew, sedí doma, má to jenom prostě na tom streamu, kde se na to kouká a nemá žádnou jako crew, s kterou by tam šel, tak a pak to prostě za několik let prostě člověk vyhraje, tak je to jako obrovský boom a je dobrý jako se koukat vlastně zpětně, kde jsem byl třeba fakt 5 let zpátky, no teď už víc, teď už prostě třeba 10 let zpátky, jak jsem na to koukal a teď vlastně v jaký situaci jsem teď. Takže za mě asi jako ta výhra toho DFAčka prvního jako, byl jako takovej boom. A potom, no, asi ten jako Red Bull možná taky, vlastně v nějakým jako... To jsem myslela právě. Jo, takže Red Bull a to DFAčko první. A potom... A ten Red Bull to bylo 23? To bylo jakoby ne tenhle rok, ale ten minulý. Jo, ten předchozí. Po té vlastně pauze, než byl jako, když vyhrál Chris. Ne. Já jsem tam šel s tím, že i když jsme si říkali v Dodge, takže jsme jako věděli, kdo tam jako má nějakou větší šanci to vyhrát a já jsem byl takovej, že jsem si úplně nebyl jistý, jako, že jestli to jako můžu vyhrát, že je to pro mě.
a favorizoval jsem tam tako trošku jinačí lidi i vlastně od nás, takže jsem tam šel spíš tím, jakože tam dodělám nějaký to místo, ale pak jak člověk začal jako vyhrál první kolo, druhý kolo, tak už jsem si to přepnul v hlavě a už jsem šel vyhrát, takže jsem to nečekal, a vlastně i proto to bylo takový jako hrozně fajn to potom vyhrát celý, no. Yes. A vlastně jsem si to, takhle, jako já jsem si to užíval do toho druhého kola a potom mě vždycky jakoby zapne ta hlava a začnu jakoby přemýšlet nad tím, jak jako vyhrát, nebo jak si to nenechat vzít tu výhru. Takže pak už si pamatuju, že jsem byl jako nervóznější a už jsem fakt jako do toho šel, že musím vytáhnout tohle a už jsem si trošku dělal. S kým jsi měl to finále? S Berem. Jo. S Berem. A tam to bylo docela, vochlup. že bylo to docela vyrovnaný. Jo, takže já jsem byl už takový, jako jsem fakt nevěděl a bylo to pade na pade a už jsem říkal, že ať tam přijde jenom Vahe z Gabe, která právě tady to jako vytváří a ať to rozhodnou oni, že ať prostě řeknou jméno a ale tak to nebylo, nakonec to rozhodli lidi, že jo? No jo, oni to rozhodli lidi, já si myslel, jako, že aby Gabe a Vahe jako a řekli, jakoby, kdo tam převažuje. Jo. A vlastně to pak jakoby spadlo na mě. Ale bylo to hodně nerozhodně. Jo, já jsem byl takovej, jako že prostě už je konec, nebo už jako final verdict, nebo není, že tam ještě jako nebyly světýlka, byly tam jenom karty. Jo. A ty jsou prostě jakoby špatně rozeznatelný. A ještě v tom, jakoby, když bylo šero a svítily tam ty jako světla, tak to bylo těžké nějak rozeznat a tak jsem jenom čekal na ten final verdict, ať řeknou a prostě se to nějak stane. A stalo se. Takže super. Jak hodnotíš letošní DFAčko? Letošní DFAčko? Jako ten tvůj jako zážitek. Můj zážitek. Jako z pozice finalisty. Tak takhle, jako za mě ty DFAčka jsou prostě jako příprava a je to takový, že prostě člověk, když jde třeba na finále nějakého, a nevím, prostě fotbalového turnaje, tak prostě má v sobě stres a chce prostě jakoby tam dát jako maximum a nechce jako nic posrat, takže tam furt jakoby nějaký ten už nastavení toho, že tam člověk jde za tou výhrou a jde tam prostě vyhrát. Že pro mě je to jako málo kdy jako užívačka, že bych tam šel a že jdem si zatancovat. Že ti fakt o něco jde. Jo, takže jako člověk se tam jakoby fokusuje na to a třeba ty vstupy jako já jsem si užil, ale furt tam v hlavě běží to, že máme vstup, nesmím ho posrat, nesmím to posrat ostatním, musím zandat nejlepší vstup. Takže jsi byl nervózní? Ne tolik, tak jako minulý roky, ale spíš cítím takový stres trošku jako a pressure. A necítil jsi jako ten tlak i kvůli tomu, že třeba ty minulý roky se vám to povedlo? Jako hrálo to nějakou roli? To ne, spíš tam hrálo roli to, že jsme věděli, že třeba jako přijde ten clash jako kluků z Mojiji a nás a tak nějak jsme věděli, že když to přijde, tak to prostě jako bude bitva a bude to intenzivní a nebude to sranda. Takže... Ale tyjo, na mě to třeba takhle nepůsobilo, že by to zase byla taková jako bitva, jakože jste do toho na 1000%, ale necítila jsem, že byste se jako nenáviděli a teď prostě fakt to, jako... v tom jako není, ale je tam jakoby takový jako mírnej tlak toho, prostě. Jo, že prostě chceš vyhrát, nechceš se porazit od těch druhých a pak prostě celý rok žít s tím, že tě porazili. Takže ale přišlo mi, že jste takový mírumilovný na sebe teď, že jste byli takový jako vlastně v klidu. Že tam byly vyhrocenější kola předtím, ale možná to tak působilo jako na okolí, jo? Že možná vy jste to prožívali, tak samozřejmě jste to prožívali úplně jinak, ale... Jo, my jsme jako nechtěli úplně jako hrotit, že bychom tam jako dělali nějaký jako rozbroje a ani kluci vlastně jako nebyli nastavení na to, že by si dělali nějaký rozbroje, takže to bylo spíš jako nějakým jako v tanečním, prostě taneční jako battle, tak... Jako mělo to asi takovou tu správnou mood, ne? Jako, že jste to fakt chtěli obě strany, ale zároveň jste se respektovali, tak mi to jako přišlo, že... Jo, jako aby se to nepřestřelo. Prostě nechce tam nikdo, aby jsme tam furt do sebe lezli a furt se nějak vyháněli, ale myslím si, že to bylo za mě, co já jsem se i bavil s klukama, tak za mě to bylo jako nejlepší battle v Česku za poslední třeba 10 let. Jakože tou intenzitou a jak se tam střílelo a jak byli oni ready, jak jsme byli my ready a jak to fakt jako nepřestalo, že to nebylo... Přesně. Cože, tak která strana? Jo, že to nebylo prostě, že vstup, dáme si klid bez vstupu a jeden si zajede. Vůbec, jakože oni dali, my dáváme taky a musí člověk furt vytahovat z kapes a musí mít v hlavě tolik věcí. Kolik jste měli vstupů ready?
Dohromady asi třeba 18, 19, nějak tak. To jste použili asi jako Všechno. Všechno, jako něco jsme No a použili na v těch ten předchozích. poslední jako teda vstup, to už jste neměli společnou rutinu? Měli jsme připravený, ale na ten druh hudby, který vyšel, tak nebyla rutina. Takže jste jakoby, kdybyste měli rutinu, tak byste jí dali? Jo. Která by se na to jako hodila. A ono to byla jako shoda okolností, že jsme tak nějak, jako my jsme začínali. Nebo my jsme byli nastavení na to DFAčko, že prostě budeme začínat, že nechceme, aby někdo šel před náma. Takže možná i to nám jakoby trošku podkoplo nohy, že jsme začínali a oni si měli jakoby čas se připravit na ten vstup. Ale tak jsme se rozhodli a vlastně já tam ani jako po tom battlu jsem ani necítil, jako že bych byl takovej, že by mě jako Mojiji nějak jako naštvali a měl bych proti něm jako nějaký jako tak tím, zlou že krev. Jste cítili, že fakt jste připravený obě strany hodně dobře, podle mě, tak jako... Jo, ale i pak třeba v tom jako závěrečném kole, který bylo jako nastavení, tak jsem prostě věděl, že oni vyhráli a věděl jsem, že to nemůžeme vyhrát, tak už jsem s tím byl jako smířenej a oni jako udělali brutální práci, oni se jako připravili asi jako nejlíp, co snad mohli, připravili se, bych řekl, možná i líp jak my, což jakoby klobouk dolů, protože to už jako je level. To už jako je level a jako připravovat se na to takhle už jakoby chce nějaký jako zapření do toho a trošku nějaký jako elán, takže jakoby my jsme věděli, že přijde tady to Mojiji a Doja Clan, nevěděli jsme v jakém kole, tím, že to vyšlo na finále, tak to asi tak osud chtěl a že vyhráli oni, tak to asi tak taky jako mělo být, no. Jako já nejsem naštvaný i vlastně z toho pohledu, že si myslím, že jsme odvedli dobrou práci. A za tu odvedenou práci si myslím, že ten battle finálovej nějak vypadal, měl nějakou jako úroveň a za to já jsem rád. A vlastně jsem i já byl spokojený s tím, jak jsem tancoval, jak jsem se v tom cítil, takže já gratuluji jenom klukům, že to vyhráli a my prostě makáme dál. Makáte dál. Je něco, z čeho máš v životě strach? Nad tím jsem nedávno tak nějak přemýšlel a strach mám z nějaký jako ztráty něčeho, nevím, jako ať už je to, nevím, nedokážu jako úplně popsat do detailu, ale jako nějaká ztráta něčeho. Jako Ne, jako o mě ne, ale jako by ztráta nějakých třeba blízkých lidí a no to jsem myslela jako osoby. Jo, jakože osoby, takhle, osoby. Já myslím, že osoby. Ne, jakože strach, že ztratíš přesně někoho z rodiny, nebo... A to je tak jakože poslední dobou, ale to je asi jedna věc. Další strach, to jsem viděl podcast se Simonem, on říkal, že z neúspěchu. A já to mám asi podobně. Mě jakoby straší to, že neudělám něco dobře a nebude to dobrý a nechytí se to a bude to prostě flop, takže z neúspěchu to je další věc. A potom, a strach z vejšek, no. A to už je takový. Takže tandemový skok neproběhne. Vůbec, ne, nepřichází v úvahu. Ani kdybychom vyhráli milion s Doja Clanem, tak neproběhne. Takže tak, no. To jsou asi jako 3 hlavní věci. Yes. Ten neúspěch, tak to je prostě... To je takovej ten jako tlak i té společnosti a všeho asi, ne? Že prostě... Určitě, jakoby ten neúspěch je prostě společenská věc a člověka to jako právě jako pušuje nějakým způsobem. A možná je to i tím, že člověk prostě chce dělat dobré věci a chce prostě být úspěšný, no. A to je asi jako... Myslím, že každý tak má trošku jakoby v hlavě. A zajímá tě, co si o tobě myslí ostatní, nebo jak na tebe nahlíží? Nezjišťuju to a ani se o to jako nebádám. Nebo jako dost často občas jako přijdou nějaký jako info, že tamhle ten se bavil za tamhle zádama, tamhle ten se bavil za těma zádama a já se tady to jakoby snažím jakoby nezjišťovat si a snažím se právě jako neformovat se podle ostatních, jak jakoby ostatní chtějí, abych se choval. A co tě inspiruje teda? Mě? V pohybu je těžký jako říct, co mě jako nějak inspiruje přímo pohybově, protože pohyb jako přichází úplně odevšad a člověk si jenom zkouší nějaký pohyby a zkouší jakoby dělat jinak, ale inspiruje mě třeba
například Simon, že v tom, jakoby, jak on maká, nebo jak prostě dělá ty věci, tak to mě jako dost inspiruje. Asi to jako cílevědomost jeho, tak to mě hodně inspiruje. To je pro mě asi jako dost vysoko. Dál mě inspiruje například asi móda i. Ale nevím, jestli jako přímo nějak jako do tance. Ale dost často jako si hledám nějaký obrázky, nebo ne hledám obrázky, ono to vyskakuje samo. Jako když člověk prostě se o to zajímá, tak prostě to přichází z nějakých stran. Takže to mě asi jako inspiruje i v tom, jak mě to jako vytvoří jako osobnost, kterou pak můžu dávat do toho tancování. Takže to a potom mě asi inspiruje jako do Jackla, no, jako celá skupina. A to jsou takové jako fyzické věci, které mě jako inspirují. Nějaký jako pak můzy úplně jako nemám, že bych řekl. Yes. No tak jo, máš něco, co chceš říct na závěr? No, to už je hodina, no, jo. Právě. Ty krás, to uteklo docela rychle. Na závěr... Nějaký klišé. Klišé. Buďte sami sebou. A to je asi jako jediná věc. Jako člověk prostě musí být sám sebou, aby nějak fungoval, vytvářel si svoje vlastní věci. To, co ho baví. A být soutěživý. Být soutěživý. Buďte soutěživí. Jo, ale zdravě, samozřejmě. Se zdravým sebevědomím. Ano, přesně ano. Tak. Jak jsme byli na začátku, tak se to teďka obrátilo i ke konci. Že to hezky uzatváříme. Yes. A děkuju za pozvání. A ty ještě řekneš konec. Tak já tak ještě řeknu. Tak jo, tak já moc děkuju, že jsi dorazil. Já děkuju. Bylo to moc příjemné povídání. Yes. Těším se na výsledek a přeju ti hodně štěstí. Děkuju. Ať jsi úspěšný, ať tě furt baví tak soutěžit a betlovat. Chci tě vidět víc v betlech. Yes, one to one. Tenhle půl rok, let's go. A prostě hodně štěstí do nového roku. No. Děkuju. Já vám taky a ať se vám daří dál s tímhle podcastem. Děkujem. Tak se mějte krásně a jestli vás to bavilo, tak určitě dejte like, koment, odběr, sdílejte to všude, kde můžete a my budeme dělat další podcasty. Pa, pa.